Zanedlouho, totiž 9.9., to bude přesně rok od doby, co jsem spustila první kurz Láska je tvůj zdroj. A od té doby tímto online kurzem prošlo mnoho tisíc žen a jejich životy se někdy i docela významným způsobem změnily a zlepšily. A já vám teď chci říct víc o tom kurzu, protože 9.9. bude opět začínat Láska je tvůj zdroj, 4-týdenní online program pro ženy s mým živým doprovodem, s mým živým provázením a odpověďmi na otázky. A já vám chci trošku povyprávět o tom, proč jsem ten kurz zakládala, co bylo tím významným podnětem, který mě k tomu vedl. A sice já už téměř 20 let pracuju s lidmi v oblasti vztahů a intimity a vím, jak moc my ženy si přejeme zlepšit a v podstatě neustále zlepšovat vztahy v našem životě. Ať už je to vztah s partnerem, ale nebo i další vztahy, vztah s rodiči, vztah s dětmi, vztah s přáteli. Zkrátka vztahy jsou pro nás velmi důležité. A zejména s ohledem na naše nejbližší, my někdy máme takovéto přání, kdyby oni se nějakým způsobem změnili, že by nám v životě bylo lépe. Kdyby ten náš muž něco, nebo kdyby naše máma byla taková a maková namísto toho, jaká je, nebo kdyby ty děti byly o něco víc, něco. A zkrátka, přirozeně máme tendenci dívat se na druhé a vidíme, co oni by mohli zlepšit, aby ten náš společný vztah byl lepší. A nebo, co se týká těch partnerských vztahů, tak často předpokládáme, že k tomu, aby se náš vztah zlepšil, musíme být oba dva. A tady u toho se chci zastavit, protože ne vždy musíme být oba dva. A v mnoha případech lze změnit partnerský vztah už jenom tím, že se mění jeden z nás. A moje doporučení je, aby se měnil ten, kdo ten vztah chce zlepšit, kdo ho chce změnit. A protože vím, že tolik žen si přeje zlepšit svůj partnerský vztah a jejich partner ale nemá úplně podobný postoj k tomu a říká si, ale teď co, teď ten náš vztah je dobrý, co bychom měnili, a nebo když si to chceš změnit, tak něco změň. Tak já jsem přemýšlela nad tím, co bych mohla udělat pro ženy, které chtějí zlepšit partnerský vztah anebo další vztahy ve svém životě. A to jejich okolí ale nespolupracuje tak, jak by si přáli. A to byl jeden z vlivů, který mě vedl k tomu, že jsem sestavila kurz Láska je tvůj zdroj. A je zatím jednoduchá filozofie. My tu lásku, po které tak toužíme zvenku, my už máme v sobě. A to, jak ji můžeme prožívat a cítit od ostatních, přímo souvisí s tím, jak láskyplně přistupujeme my sami k sobě sama. Protože my můžeme klidně zažít situaci, kdy nás miluje celá armáda lidí a přesto přeze všechno se můžeme cítit osamoceně, izolovaně, být v depresi. A takový příběh zažilo a zažívá spousta lidí. Přestože jsme třeba obklopeni láskou, tak my tu lásku necítíme, pokud ji nemáme sami k sobě. A zrovna tak na druhou stranu, když je naším základem láska, ten pocit láskyplného ukotvení v sobě sama, tak je pro nás přirozené tu lásku vnímat i v našem okolí. A nejenom, že ji vnímáme a vidíme, my ji dokonce přitahujeme. My ji jak kdyby aktivujeme. A proto klíčem k prožívání lásky a naplnění v našich životních vztazích je to, abychom cítili lásku a úctu a k sobě sama. A to souvisí s naším postojem k sobě sama, který bohužel často bývá nějakým způsobem narušený
Ne všichni jsme měli takovou optimální výchovu, kdy nás rodiče ve všem bezpodmínečně podporovali, kdy byli připraveni vnímat každý z našich pocitů a tužeb a tak dále. Oni měli své životní příběhy, měli svůj výchovný styl, který byl ovlivněný často ještě mnohem drsnějším výchovným stylem jejich vlastních rodičů. A tak jsme mohli zažívat mnoho situací, kdy jsme se cítili nemilováni, opuštěni, nepochopení, kdy jsme věřili tomu, že ani nemáme právo na to, abychom cítili to, co cítíme a abychom chtěli to, co chceme. A tak jsme sami sobě začali dávat limity v našich životech. Limity toho, co si můžeme dopřát, limity toho, co si můžeme dovolit prožít, co můžeme chtít a mnoho, mnoho dalších limitů. Nicméně, čím více limitů si dáváme, tím smutnější a sevřenější život pak žijeme. A proto stojí za to, lépe dříve než později, změnit tohle vnitřní nastavení, tak aby my sami jsme si byli tou nejlepší podporou, tou nejlepší průvodkyní, tou největší ochranou, tou nejlepší výživou. A to všechno souvisí s postojem, jaký k sobě máme. Projevuje se to v našem vnitřním monologu, to, jak k sobě promlouváme, a to, jak zaměřujeme naši mysl, to, jak zacházíme se svými pocity. A protože si přeju, aby po světě běhalo co nejvíc šťastných, rozzářených žen, které nejenom, že cítí lásku v sobě, ale mají díky tomu i kapacitu rozdávat lásku kolem sebe, tak jsem sestavila kurz Láska je tvůj zdroj, který probíhá ve 4 týdnech, ale přístup k němu trvá ještě po celý další rok, takže pokud je někdo v takovém hektičtějším období nebo z různých důvodů nemá kapacitu všechno projít anebo projít naplno, tak je tam pořád ještě dost času si ten kurz projít anebo projít znovu, protože ono stojí za to i si ho opakovat nebo se třeba vracet k meditacím, které jsou součástí toho kurzu. A musím říct, že mnoho, mnoho žen, které tím kurzem prošly, mi psalo, že si například ty meditace pouští opakovaně, ať už by to bylo 5krát, anebo třeba i 50krát v nějakém delším časovém období. Zkrátka, cokoliv v tom kurzu najdete, co vás podporuje, je vhodné pak i opakovat a ukotvovat to hlubším způsobem. Funguje to tak, že každý týden se otevře video s informacemi, s představením tématu, a současně i zadáním nějakých akčních kroků na ten daný týden. A také meditace, kde provádím prožitkem a ten vede k určitým změnám, uvědoměním, posunům v sobě. A skrz kontakt s tím tématem, meditací a akčními kroky, někdy to jsou věci, které pak máte v tom svém životě udělat, se dávají do pohybu změny. Další rovina toho kurzu je naše společná uzavřená facebooková skupina, kde ženy sdílí o svých zkušenostech. Pokud chtějí, pokud nechtějí, tak mohou mlčet a jenom přihlížet, i to je v pořádku. A už to sdílení svých vlastních zkušeností a příběhů je tak mocné a tak navzájem posilující. Musím říct, že v každém tom kurzu, který jsem za poslední rok provázela, byla tak neskutečným způsobem silná, podporující atmosféra. A další úrovní toho kurzu je i to, že vy mi můžete posílat otázky, pokud nějaké máte. A já jednou za týden, a někdy to rozdělím i do více vysílání a několikrát za víkend a za týden, odpovídám na vaše dotazy. Vy nemusíte být přítomné v nějakém konkrétním čase, ty otázky posíláte na e-mail a já potom v jednom či více vysíláních odpovídám na ty dotazy, které přišly a zpravidla zodpovím
když ne všechny, tak velkou část z nich. A vy máte pak přístup i k těm mým odpovědím a i ty pak nacházíte v členské sekci, kde se k ním znovu můžete vracet a naposlouchat si je, když se vám to hodí. A celý ten čtyřtýdenní rámec vytváří velmi intenzivní cestu, a pokud si to dovolíte, pokud se pustíte i prakticky do těch prožitků a kroků a zaměřuje se na témata našeho vlastního prožívání, vnímání a lásky plného přijímání svého těla, lásky plné přijetí a respektu vůči svým vlastním pocitům, vůči tomu, co prožíváme. Často velmi intenzivním a hlubokým tématem je pro ženy i vztah s vlastní maminkou a uzdravování naší ženské rodové linie. A v neposlední řadě je to i téma naší vnitřní holčičky, naší tvořivosti, naší hravosti, kterou v kurzu také podporujeme. A já s tímto vyprávěním chci vyslat do světa velmi srdečnou pozvánku všem ženám, které to téma nějakým způsobem oslovuje a rezonuje, které by si přály prožívat víc radosti, víc kontaktu se sebou sama, víc lásky v sobě i ve vztazích ve svém životě, abyste do toho programu vstoupili. Začíná 9.9. a já osobně se na něj už moc těším, protože i pro mě je to velká radost jej provázet a dává mi to velký smysl a mám obrovskou radost, kolika ženám už pomohl. A přeju si, aby se dostal k co největšímu počtu žen, ať už jsou mladší, starší, vyloženě mladé a vyloženě staré, 80leté klidně. A takže je to jedno, jestli vám 20 nebo 60, 70. A ten program je zkrátka vhodný pro ženy v jakémkoliv věku. A jeho záměrem je hlubší ukotvení v sobě, spočinutí v sobě a takové radostné uvolnění, které se pak odráží ve všech oblastech našeho života. Srdečně vás zvu a budu se těšit na viděnou.